Dámy a pánové, vítám vás u dalšího TOP 1, kde si společně ukazujeme dost zajímavé věci. Posledně to byli klauni od Fizzyho. A dneska se jdeme kouknout na to, nebo spíš si popovídat o tom, proč bude zítřek sakra velký den pro český a slovenský internet. Je tomu přibližně rok a půl, co se začalo řešit, že náš veliký kamarád Ondra Vlček chodí se 13letou Veronikou. Později bylo 13 a hned ten další den měla sice na Instagramu napsaný, že jí 15, když jí bylo 14 let, tak hej, asi stárne rychle hic. Ne, OK, teďka vážně. Zítra dne 29.5. bude Verče přesně 15 let. Tímto přeju Verče všechno nejlepší, protože si to zaslouží. Protože takový hejt a takovou bídu dostávat každý den, no do prdele. Ale zároveň tímhletím dnem pravděpodobně končí veškerý memes ohledně Ondry Vlčka, protože hej, už je nad zákonem, takže už si reálně se svýma vztahama může dělat, co chce ta Veronika. No a my se teďka můžeme společně kouknout a připomenout si, co všechno se stalo od té doby, co se tohleto začalo řešit a nějak to společně uzavřít. Ukážeme si jedno video, který bylo v podstatě jako meme, udělal jsem ho i já sám dokonce a stalo se extrémně virálním na Instagramu a na Duklokovo subredditě, i přesto, že ani na jedno z těch míst jsem ho já nedal. Já jsem ho dal na svůj kanál, kde má asi jenom 3k lajků, ale u Dukloka se to objevilo ve videu, chválil to mega, říkal si, že není možný, že se tohle dostalo. No a potom na tom Instagramu, tak tam to má neuvěřitelných 30 000 lajků. Já nechápu, jak je to možný, ale viděl to snad každý v České republice, nebo každý asi ne, to je jasný, ale hej, hodně lidí to vidělo a nechápu, jak je možný, že se z toho tak virální. Pojďme si to společně připomenout. Mám pro vás jednu takovou velkou prosbu. Prosím, sdílejte tohle video kam můžete na různé sociální sítě, aby jsme podobným úchylům a pedofilům jednou provždy zamezili a aby tohle na internetu jednoduše nebylo. Poprosím minutu ticha za to, že memes ohledně Ondry Vlčka jsou u konce. Protože to je něco, co mě osobně bude docela chybět. Aspoň je vidět, že tenhle ten vztah jim fakt vydrží, protože hej, takovej hejt ze všech stran, takový hrocení, co venku zažili, třeba jak ho zmlátil ten její bratr, to taky bylo docela funny. A je to u konce. Po takový době je celá tahle kauza vlastně u konce. Protože teďka už doslova nic na to nemůže nikdo říct, ani policie České republiky na to nic nemůže říct, protože už je jí 15, takže je to tak, vypadá to, že spolu přežili, vypadá to, že spolu zůstali, i přesto, že si dost dlouhou dobu hráli na to, že spolu nechodí, tak potom vydali Girlfriend Tag, který zase smazali, a 14.5. ten samej Girlfriend Tag zase Ondra Vlček nahrál na svůj kanál, protože pravděpodobně neměl nápady, jaký experiment s prasečí hlavou udělat, ale teďka už je to jedno. Teďka už jí bude 15, už je to jedno, už si může točit co chce, až teda na točení porna, protože to je až od 18. Ale já si myslím, že jestli Ondrovi Vlčkovi umře kanál, tak do toho možná i půjde. Děkuji za zhlédnutí tohohle toho videa, kde jsme si společně ukázali, že jedna velká kauza na internetu je po roce a půl tak nějak u konce, protože už je 15 týhletý holčině. Pokud chcete info ohledně český a slovenský YouTube scény nebo chcete top 5 videa, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Taky nezapomeňte hodit like na tohle video, budu za to moc rád. Já se s vámi loučím a zatím čus.